úžasná duchovní alegorie vyšla už před více než deseti lety u Paulínek. Autorkou je Hanna Hrnardová, Jako láně na výšinách, to je titul této knížky. Jak už jsem řekla, jde teda o alegorii o duchovním zrání člověka. Je to krásné beletristické dílo, dneska už světový bestseller. A momentálně vychází u Paulínek v novém překladu. Tato knížka doporučuje sama sebe a vím, že spoustu čtenářů před těmi deseti lety na ní čeká a rádo ji bude pořizovat pro své známé, kteří se k tomu původnímu vydání nedostali. Proto stačí tolik. Jakolaň na výšinách, duchovní alegorie o lidském a duchovním zrání. Takže pro ty, kdo mají rádi kvalitní duchovní baletry, tak je to skutečně titul hodný povšimnutí.